Příjemné pozdní odpoledne, venku už je tma, ale to nás nezastaví. Moje jméno je Jarmila Bážová, jsem novinářka, s tímto projektem jsem spjatá už nějakou dobu a jsem tomu velmi ráda, protože ho považuji za velmi přínosný. Děkuju všem, kteří se do něj zapojují, konkrétně právě i na městské části Prahy 12. My si budeme samozřejmě v tomto online formátu dnes věnovat těm 10 pracím, které vznikly právě v příběhu Naši sousedé, který se uskutečnil. Ještě jednou vám všem děkuju za to, že jste dorazili. Vítám tady samozřejmě pamětnice, pamětníky, vaše pedagogy, pochopitelně organizátory, milé hosty, porotu a samozřejmě vás, ty žákovské týmy. Vy víte, že kvůli těm opatřením, která jsou, jsme se museli uchylit tady k tomu online provedení, ale věřím, že nám všem pojede to spojení, budeme si držet palce, nebudu to moc zdržovat, abychom si zvýšili právě šanci na to, že to všechno poběží dobře. Já bych vám úvodem řekla jenom pár základních věcí a ty jsou, že vy samozřejmě víte, že příběhy našich sousedů je velký projekt, který vznikl v Postbellum. Postbellum je organizace, která se zabývá zpracováváním historických mezníků 20. století. Všechny je můžete najít v unikátní sbírce. Stejně jako ty práce, které vznikají právě v projektu Příběhy našich sousedů, vy na Praze 12, jich účastníte pravidelně, jsme tomu velmi rádi. Já když jsem měla možnost se s vámi potkat naživo, tak vím, jaké úsilí tomu věnují vaši pedagogové, samozřejmě i organizace, organizátoři, podpora městské části Prahy 12 a také je mi jasné, že, a to se mi líbí, že se snažíte zakomponovat a hledat takové pamětníky, které mají souvislost právě s vaší konkrétní městskou částí. Ráda bych ještě řekla, že samozřejmě jde o projekt, kdy si žáci základních škol mohou vyzkoušet práci novinářů, rozhlasáků nebo dokonce televizních pracovníků, výtvarníků, protože si najdou pamětníky, s nimi pracují s pomocí pedagogického vedení, potom zpracují toto výtvarné povídání společně s životopisem toho pamětníka. No a odborná porota potom posuzuje, proto jsme se dneska sešli, ale věřte, že děkujeme každému z vás, kdo jste se zúčastnil, včetně pamětníků, ten patří největší dík, protože i když nebudete dneska vyhlášeni mezi těmi pomyslnými nejlepšími, protože to je velmi subjektivní, tak jste udělali obrovský kus práce, protože i ty vaše práce se dostanou do archivu www.příběhynašichsousedů.cz, tam jsou uloženy všechny ročníky. Je to úžasně inspirativní i pro žáky, žákyně další škol, nejenom z Prahy, ale samozřejmě z celé republiky. Takže jsme velmi rádi, velmi vám všem děkujeme, také děkujeme městské části Prahy 12, která projekt opět financovala. No a teď řeknu jenom pár takových důležitých údajů, které vás možná zajímají, a to je, že se letos na Praze 12 zapojilo 10 žákovských týmů, což čítalo celkem 45 dětí, 8 učitelů ze 7 základních škol. Z toho vzniklo 7 rozhlasových reportáží, 1 videoreportáž, 1 animace a 1 komiks. No a to se samozřejmě velmi těšíme, protože je to pestré, odráží to vaši kreativitu, které si velmi vážíme, jsme za ní velmi rádi. Jak už jsem říkala, všechno si pak můžete v případě vašeho zájmu, ale zájmu kohokoliv dalšího najít na těch zmiňovaných webových stránkách, kde je ten archiv. A jsem moc ráda, že tu s námi je, a viděla jsem, už jsem ho oslovila, než jsme začali oficiálně, i odborná porota, tentokrát a vlastně tradičně na Praze 12, je ve složení historika Michala Šmída, editora Českého rozhlasu pana Ladislava Dvořáka a pedagoga Romana Elsnera. Tato porota už měla možnost seznámit s pracemi, které jste jí odevzdali. Ona je viděla na webových stránkách. Dneska si samozřejmě prohlédne i ty vaše prezentace.
a potom nám tedy sdělí na konci toho našeho dnešního online setkání svůj názor, ale vy budete mít možnost každý z těch týmů dostat potom ještě svoji jaksi zpětnou vazbu na tu vaši práci, konkrétně do e-mailu. No a myslím, že z těch základních věcí, které by měly tak na začátku zaznít, to je všechno. Já bych vás teď poprosila, abychom přešli k té samotné prezentaci konkrétních 10 žákovských týmů. Bude to probíhat tak, že já vždycky řeknu, o jaký tým jde, z jaké konkrétní školy, koho příběh zpracovávali nebo čí příběh zpracovávali a vždycky zástupce toho konkrétního týmu promluví. Ostatní poprosím, aby vždy měli mikrofony vypnuté.